Okay, je brzo ráno a my odjíždíme naštěstí ještě ne domů. Domů se vracíme až 28. protože začíná warm-up na festival s Hybubkem v Hradci Králové, kde od 9 hodin můžeš vidět mě, můžeš tam vidět i Phoenixe. Takže 21.8. v Hradci Králové, festival s Hybubkem, warm-up, 9 večer, hangáru. A vidíme se tam.